to taková naše společná, moje a Silvy Janovský kolegyně, taková obrazová podsta Holešovicím, protože tady bydlíme, máme rádi a dělá nám radost zaznamenávat Holešovice, atmosféru holešovickou a nějak, jako snažíme se tak nějak zachytit nějakého holešovického ducha. Spolupracujeme spolu asi 7 let. Nejdřív jsme vyndali jeho archív, dávali jsme to dohromady a pak jsme pokračovali ve focení spolu. Takže jsem se jako hodně naučila u něj. Jako vlastně můj učitel. Nejdůležitější, že jsme nějakým způsobem ze sebou zaznamenali ten časovým krátkým časovým úseku 16 let obrazovou podobu Holešovic, jak vypadá v naší době. Za dalších třeba 30 let budou Holešovice vypadat jinak.